Vítejte u nás na Střelnici v Hovoranech. Dnes si představíme legendu zvanou Škorpion. Škorpion, neboli samopal vzor 61, je malý služební samopal. Zbraň zkonstruoval Miroslav Rybář na přerobu 50. a 60. let minulého století v tehdejším Československu na popud ministerstva vnitra, kdy součástí zadání byla i aráže, i zhruba charakteristika zbraně. Zbraň byla vyráběna s přestávkami v Uherském Brodě a bylo jí celkově vyrobeno kolem 220 tisíc kusů. První požadavek byl pro výrobu 100 tisíc kusů, které se vyráběly mezi lety 63 až 66. A tehdy byla výroba zastavena až na zhruba nějakých 6 let. Výroba byla opět obnovena v 70. letech počátkem, poté znovu přerušena a nová výroba proběhla až koncem 70. let, opět zastavena a vyrobilo se nějaký daný počet kusů a poslední výrobní série byla počátkem 90. let. Zbraně se především vyráběly pro československé ozbrojené sbory, ale i nějaká řada zbraní se vyvezla do Afriky, do Jugoslávie a jiných spřátelených zemí tehdejšího Československa. Původní ráží zbraně je ráž 765 Browning, nebo 380 auto, a zbraň se vyráběla i v třech jiných rážích. Rážích 9 mm Luger, 9 mm Browning a 9 mm Makarov. A v těchto provedeních byla pouze nějaká testovací série, nikdy zbraň nebyla vyráběna sériově. Zbraň byla především určena pro ozbrojené sbory Československa a jiných ozbrojených sborů, tam, kam se vyvážela legálně. A ovšem již od počátku byla velmi oblíbená pro svoji subtilní konstrukci a malé rozměry a u teroristických organizací po celém světě. A do civilu se zbraň dostala na přelomu 90. let začínající Československou republikou. Zbraň byla označena jako Škorpion S-91, jako semiautomatik. V původní ráži a opět se zkoušeli nabízet prototypy i v ráži 9 mm Luger a jiných, ale zůstalo to pouze u nějakých malých sérií nebo prototypů. Již v době vzniku zbraně byl náboj 765 Browning použitý pro tuto zbraň považován za náboj s nedostatečným výkonem, i přesto byl v této zbrani použit a díky jeho celosvětové rozšířenosti a díky tomu, že ozbrojené sbory tehdejšího Československa používali služební pistole právě v této ráži, tak kvůli unifikaci munice. A v dnešní době je samopal z ozbrojených sborů již vyřazován, a především z armády, je nahrazován modernějšími samopaly buď západní produkce, anebo nyní novinkou CZ Škorpion Evo 3. Dovoluji si tvrdit, že tato zbraň je asi jednou z nejznámějších českých zbraní a objevuje se tak i po celém světě, a to buď v rukou teroristů, anebo v různých počítačových hrách a různých hollywoodských filmech, kde je většinou znázorňována jako buď zbraň teroristů, anebo jako zcela sci-fi zbraň z budoucnosti. Vládací prvky zbraně. Nad zásobníkovou šachtou je situováno tlačítko na vypouštění zásobníku, samozřejmě spoušť, selektor střelby, v zadní pozici jednotlivé rány, uprostřed je zbraň zajištěna, ve přední pozici střelba dávkou. A poloha zajištěno a má jednu zajímavou vlastnost, zároveň blokuje pohyb závěru, a to i pokud je v přední pozici, tak i pokud je natažený, nelze jej spustit dolů. Zbraně nutno odjistit buď do režimu jednotlivé střelby nebo střelby dávkou. Dalšími ovládacími prvky jsou dva hmatníky, pomocí kterých se natahuje závěr. Zde je drátová opěrka, kterou lze jednoduše odklopit. Pomocí ní se vede přesnější střelba, nebo se lépe zvládá střelba dávkou. Její opětovné zaklopení se provádí tak, že se pomocí tohoto hmatníku stiskne jedna část
opěrky, tak, aby se odjistila a zpět se zaklopí do této pozice. A v zaklopené pozici opěrka může sloužit částečně pro držení zbraně v přední části a pro její lepší zvládání. Standardní zásobníky jsou dvojího typu, a to buď desetirané nebo dvacetirané, kdy desetiranný zásobník má tu výhodu, že s jeho použitím se zbraň vleze do standardního opaskového pouzdra. A existovaly i podpažní pouzdra pro tuto zbraň. Zbraně celocelové konstrukce, kdy pouze kryt závěru nebo toho rámu je vylisován z plechu a některé drobné součásti, jako je chránítko, ledí a tak dále, jsou vylisovány z plechu, jinak většina součástek je třískově obráběných z kovu a jedinou součástí na zbraní plastovou je pistolová rukojeť. V 80. letech byla nahrazována plastovou černou. Existovaly dvě verze povrchové úpravy, buď je zbraň brinirovaná, to znamená černěná, a existovala i lakovaná verze, podobně jako u samopalu vzor 58. Notoricky známá varianta samopalu Škorpion je právě tato, s touto ramenní opěrkou. Existovaly ovšem malé série zbraní, které měly pevnou pažbu, tuto. A na zbraní byla kromě pažby ještě jedna odlišnost, a to, že v přední části zhruba v těchto místech a zde bylo ještě poutko pro upevnění ponosového popruhu, který se druhý konec se upevňoval na toto poutko v zadní části dřevěné pažby. A pažbu lze jednoduše vyměnit, a to tak, že pomocí nějakého trivinálního nástroje se stiskne tento hmatník a původní opěrka se vysune z rybinové drážky, takto, a jednoduše se nahradí touto dřevěnou pažbou. Zde je opět hmatník, který je třeba stisknout nějakým nástrojem. Do vhodné pozice zaskočí, takto, a pažba je vyměněna za tuto variantu. A jelikož je drátová opěrka jednak poměrně krátká a neumožňuje žádnou větší přilicitelnost, a díky tomu, že je právě krátká, je oko od mířidel v poměrně krátké vzdálenosti, je lepší, nebo některé ozbrojené složky používají způsob úchopu a střelby z této zbraně, takže si bok této ramenní opěrky opírají o tvář, takto z boku, tak aby dosáhli lepšího míření a delší vzdálenosti oka od mířidel. A díky velmi mírnému zpětnému rázu zbraně tak lze pohodově ze zbraně střílet a nespůsobuje to v žádném případě nějaké úrazy nebo podobně. Základní rozborka zbraně. Po výjmutí zásobníku ze zbraně a stažení závěru do zadní pozice a kontrole na prázdné nábojové komory můžeme zahájit rozborku zbraně, kdy si odklopíme drátovou opěrku a vysuneme tento přední čep se zbraně ven, takto. Z druhé strany jej vytáhneme. Čep je ve zbraní zajištěn tak, aby nevypadnul. A nyní pohybem tak, že vrchní část od té spodní potáhneme směrem kupředu, nějakou vzdálenost, kterou nám vymezuje kolík, a následně ji sklopíme dolů. Se nám obnaží spouštěvý mechanismus a závěrový mechanismus. A závěrový mechanismus ze zbraně vytáhneme tak, že jej stáhneme do takové pozice, do zadní pozice, aby bylo možné hmatníky odejmout v této rozšířené části rámu. A to po obou stranách. Můžeme nyní vyjmout samotný závěr. V horní části zbraně nám zůstává jenom tento plechový plášť, v kterém je uložena hlaveň a mířidla. A ve spodní části, která je kompletně třískově obráběna, nám zůstává spouštěvý bicí mechanismus a zpomalovač kadence. A horní část zbraně od spodní lze ještě oddělit zcela, a to tak, že v této části, kde je rozborný kolík, je otvor, kde pomocí nějakého vhodně tenkého nástroje dotlačíme odpruženou západku zcela dolů, a tak můžeme kolík ještě povytáhnout více ze zbraně a tím pádem
oddělit obě části od sebe. V této části nám běhá závěr, je zde uložena hlaveň. Lze ji poměrně snadno čistit pomocí přiloženého štětečku v originálním čištění. V této části si můžeme ještě popsat spouštěvý mechanismus a jednu poměrně kuriozní nebo zvláštnost tohoto samopalu, který i přes své velmi miniaturní rozměry má zpomalovač kadence. Jelikož je zbraň vybavena neuzamčeným dynamickým závěrem a chod závěru je poměrně krátký díky tomu, aby zbraň byla co nejmenší, bylo zde nutné konstrukčně vyřešit jeho vysokou kadenci. Konstruktér se uchýlil k řešení, kdy instaloval zpomalovač kadence, který funguje tak, že pokud závěr dojede do zadní pozice, svou zadní hranou narazí na tuto odvalovací páku, a do které udeří, která způsobí dvě věci. Za prvé snížení tohoto záchytu směrem dolů, takto, což způsobí zachycení závěru v zadní části o jeho hranu, zhruba takto, kdy je zachycen na nějakou dobu, a zároveň náraz závěru na tuto odvalovací páku způsobí přes táhlo, které je uložené v pistolové rukojeti, pohyb závaží směrem dolů vůči pružině. A závaží si můžeme ještě ze zbraně demontovat tím, že odšroubujeme tuto spodní zátku. Tímto způsobem můžeme vyměnit snadno i pistolovou rukojeť za jiný typ. A zde je v této matici uloženo vodítko pružiny, pružina a samotné závaží s dvouhmotou, které nám právě způsobuje zpoždění vypuštění závěru do přední pozice. Jak už jsem předestřel, ve chvíli, kdy narazí závěr, můžeme si ještě sundat pistolovou rukojeť, obnaží se nám pouze tato trubice, v které je uloženo toto závaží. Pokud narazí závěr na tuto odvalovací páku, dojde k tomu, že udeří na tuto šikminu a závaží je vrženo vůči této pružině směrem dolů. Takto. A nějakou dobu setrvává ve své pozici dole svojí setrvačností. Pokud opět vyjede nahoru pomocí její vratné vzpruhy, narazí zpět na odvalovací páku, kterou takto podzvedne nahoru, a což způsobí, že tento drápek se opět zvedne a uvolní cestu závěru a jeho vratné vzpruhy závěru a jej opět vypustí do přední pozice. Díky tomuto je dosaženo právě zpomalení kadence na nějakou přijatelnější hodnotu, než kdyby zbraň nebyla vybavena žádným zpomalovačem. Spouštěvý mechanismus není nějak zvláštní, klasický kladívkový, který inicializuje zápalku, a jeho automatický záchyt je situován v této části, kdy závěr doběhne do přední pozice a svojí hranou stiskne tuto část, uvolní kladivo, pokud je stisknuta spoušť a selektor střelby je přepnutý v režimu full auto, je zbraň, můžeme si selektor přepnout, a je přerušovač vyblokován z funkce, tudíž záchyt kladiva je pouze v přední části a pomocí automatické spouště. To znamená, vystřelím poprvé, tím pádem vypustím kladivo, držím spoušť a závěr opět natáhne kladivo, které je zachyceno automatickou spouští. Jakmile závěr dojede do přední pozice, stiskne tuto část automatické spouště a opět vypustí kladivo. Pokud je selektor střelby v režimu semi-auto, není z funkce vyřazen automatický záchyt, který nám zároveň dělá jakousi pojistku, že
a nemůže spouštěvý mechanismus být nebo kladivo vypuštěno, pokud závěr nedojel zcela do přední pozice, třeba v důsledku špatného náboje nebo znečištění zbraně. A zároveň je zařazen přerušovač, který po druhém výstřelu zachytí spoušť na zadním ozubu. Po povolení spouště nastává reset, znovu stisknutí spouště, nový výstřel. A selektor střelby, jak jsem ji říkal na začátku, a v pozici zajištěno ještě blokuje závěr. Je toho dosaženo pomocí střelecké pohotovosti, která se tímto selektorem vystaví. To znamená, pokud to přepnu, v této části mě vyjede střelecká pohotovost, která je pevně vysunuta a brání pohybu závěru jak přední, tak zadní části. Střelecká pohotovost je ovládána podavačem zásobníku, je totiž automatická a po poslední ráně zůstává závěr otevřený v zadní pozici. Vyměníme zásobník a je třeba vypustit závěr do přední pozice stažením za hmatníky. Střeleckou pohotovost lze vystavit i manuálně bez zásobníku pomocí tohoto tlačítka. Opětovná sborka zbraně do trubice, která nese pistolovou rukojeť, vložíme zpět protihmotové závaží a tímto špičatým koncem dovnitř. Vložíme jeho spruhu. Takto přiložíme pistolovou rukojeť. Nesmíme zapomenout tento pojistný kroužek, který nám brání samovolnému povolování této matice. Na pružinu navlečeme vodítko, utáhneme tuto matici. Pomocí nějakého nástroje můžeme ještě dotáhnout pevně. Zde vidíme již předpružený zpomalovač kadence. Následně přiložíme obě části, spodní i horní část zbraně k sobě. Zatlačíme kolík, který nám zaskočí do pozice. Nyní jsou již části neodjímatelné. Zpět do rámu vložíme závěr. Takto. Nastavíme si jej tak, aby vybráním pro hmatníky překrýval zvětšené vybrání v plášti rámu. Vložíme následně hmatníky po obou stranách zbraně. A stáhneme závěr do přední pozice. Nyní můžeme zbraň zaklopit takto, zasunout směrem k sobě a zatlačit tento kolík. V tuto chvíli je již zbraň složená, připravená ke střelbě. Můžeme si ještě sklopit ramení na opěrku. Největší výhody zbraně jsou takové, že zbraň je asi jeden z nejmenších samopalů na světě vůbec. Je skutečně velmi kompaktní. Poměrně dobře se ovládá díky malému zpětnému rázu vyvíjeného a nepříliš výkonným nábojem. Zbraň umožňuje poměrně velmi přesnou střelbu v jednotlivém režimu. V režimu střelby dávkou je to poněkud horší, jelikož zbraň je i docela lehká. Díky těmto malým rozměrům a hmotnosti ji lze nosit v běžném pistolovém pouzdře, a to i skrytě. Nevýhodou této zbraně je především použitý náboj, jelikož náboj je příliš slabý, ale díky tomu zase mohla být zbraň mnohem menší a subtilnější, kompaktnější. A další velkou nevýhodou je, že pouze v samonabíjecím režimu je to poněkud hybrid, kdy na pistoli je to poměrně velké, navíc nevýkonné. A co do pušky, tak je to zase opět na větší vzdálenosti nevýkonné. Záměrná je poměrně krátká. Ergonomie s klasickou drátěnou opěrkou je taková
poměrně spartánská, ale zase zbraně poměrně spolehlivá. Loučíme se s vámi. Pokud se vám u nás na Střelnici v Hovoranech líbilo, můžete si za námi přijet ze zbraní zastřílet, případně si je zakoupit. Budeme se na vás těšit.